Někdy holt člověk musí umět pobavit sebe i okolí, aby ten den za to stál. Piknikové stoly, na těch se rád dohoduje. Tahle bedna mě začala ten den zbožňovat. Vozila se po mně a já po ní. Tady tomu něco chybělo. Tady po mně chtěla zkontrolovat mé pojištění. Efektivní vyháknutí, co říkáte? Ach, gravitace mrška 1. Menší krize tady. No a samozřejmě by to nebylo ono, kdyby se vám neopila kamera a nespadla objektivem do sněhu. To nebyly mé nadávky tam. Takového se neznám. Trocha sebepohrdání tam. Pomalučku ke hvězdám. Tady slunce konečně zasvítilo.